sračkách je teda nechci. Jako nahoru teďka doprava prudce nahoru, myslíš, nebo? Telefon nečumím ani za mák. Ještě tady musím trošku jako pomalejc, víš, takže... Hlava rovně? Doprava teda jako? Bez nejmenších. Potřebuješ tamhle, jak najíždějí na to. No, tak to půjde po této cestě trošku aspoň část, ne? No, by to chtělo nějak zlevnout, víš? Musím takhle tady kolem té skalky to vzít, ne? Jako doleva, teď. Teď přijdeš, jsem myslel. A jestli si chceš natáčet, já budu řídit. Pohodě. A teď jedem nahoru? Tam? Jo. Tady dole jsem poprvý zapad. To věřím. Tadyhle projíždíš mezi těma. Ty vole, to je děura tohle. No, tam jsem to nechal. První. Ty jsi z vrchu do toho? Jo, to si děláš prdel? Ne. Čovo. No tak tady budeš mít co dělat. Tady budeš mít hodně práce. Proč? Kde práce? A teď kudy? Vrchem nebo spodem? No, spodem, no. Takhle jako by, jo? No, ale možná ještě i tamhle na to nabízet. Tamhle posuduješ tamhle na ten nájezd. To by bylo šlo i tamhle tudy. Což by auto měl týden. Jsem ještě neumřel. Není to problém tady. Povídej, nebo to chvilku ještě. No tadyhle po tom traku a vyjedeme tamhle na tu dunu. Tam na tu dunu vyjedeme. Ale tadyhle si jdeš tadyhle po tom traku a vyjedeme. Podívej se na to.
tamhle, nepojedeš tu první, pojedeš až tu druhou. Takhle, tak jakoby rovně a pojedeš vlevo. Já jsem si právě říkal, že... A ona by se bývala dala. Podleta. Tohle. Ano, pane. Tady tohle jsme myslel. Tady tohle. A myslel jsem tam. A teď co? Teď tohle. Proč nám to zpomaluje? Jako na ten hřeben chceš vyjet. Vidíš, kam pojedeš, zastav pak bezpečně, ať si vystoupíme a podíváme se, tohle je nejvyšší bod. Zastav bezpečně, tak abys mohl rovnou zjíždět, kdybys náhodou zapadá. Já se pokusím. Tady to půjde jak dopředu, tak dozadu, takže jako se nebojím. Should we? Jo. Come to make a picture. Jo, vám bych dané zbytce. Tak je tam péčko, to by mělo stačit.